Jsme probrali sebeuvědomění, probrali jsme empatii a teďka je tam ta seberegulace. Tam je důležitý si uvědomit, že nám prostě chodí nějaké impulzy, jo, do hlavy. A to můžou být prostě různý věci, že? To může být prostě stek nebo impulzivní chování při nákupu. Jo? Něco vidím, co se mi líbí a já to prostě koupím. Jo? A na to je prostě, že jo, zacíněná celá ta reklama je zacíněná na to, abych já neuvažoval, abych já vyložil impulzivně jenom udělal nějaký úkon a zmačknul nějaký tlačítko a pak mi to odbouchli z kreditní karty a že jo, takhle se dostáváme všichni do problému. Takže prostě součást emoční inteligence je taky kontrola těchto impulzů. Jo? A je to úspěšní lidi jsou schopní si kontrolovat tyhle impulzy. A já jsem měl třeba kamaráda, který byl extrémně úspěšný developer. Jo? A byl, říkám, už není. A ten nikdy, já jsem za ním přišel s nějakým návrhem, něco prostě mě napadlo a on nikdy nerozhodl nic okamžitě. Vždycky říkal, ok, já se to rozmyslím do příště. Jo? A vždycky prostě se na to šel vyspat a pak třeba druhý den mi řekl nějaký rozhodnutí. Jo? A to si myslím, že je třeba dobrý návod, tak když vás někdo naštve a teďka předtím, než mu napíšete ten sprostý e-mail zpátky, tak se jí vyspat. Jo? Ty emoce ve vás nějakým způsobem vychladnou, jo? A druhý den se můžete rozhodnout racionálně, bez této emoční komponenty, jestli mu ten sprostý e-mail napíšete, nebo jestli mu zavoláte, nebo jestli se na to prostě vykašlete, necháte to být. Jo? A, takže kontrola impulzů, prostě zásadní, bych řekl, věc a součást té emoční inteligence. Vždycky si říct, když teďka prozradím moje emoce tím, že vybuchnu, jo, je mi to k něčemu dobrý, nebo naopak, to, že vybuchnu, tak tím dávám prostě karty do rukou, nebo ukazuju karty prostě mému spoluhráči, nebo protivníkovi. Takže stejně musím ty emoce vlastně kontrolovat a pořádně ještě zapojit mozek do toho. V každém případě, jo, protože vždycky je dobrý snažit se zachovat chladnou hlavu, jo? Nerozčilovat se a nedat to na sebe vidět, jo? Aby oni nemohli prostě přečíst to, co se v tobě děje tak snadno. Jo? Pokud to je nějaký protivník, někdo se s kým vyjednáváš. A vždycky přemýšlet o tom, je mi to něčemu dobrý, že se teďka rozčílím.